všichni chovatelé a sportovci v České republice notoricky znají. Jeden z nejvýkonnějších koní Jiřího Hrušky. Aristo připustil v České republice mnoho klisen a dal skutečně celku velmi kvalitní potomstvo jak pro sport, tak pro chov. Matkou Aprilcet je klisna Aruda po 522 Arudan. Aldana do České republiky v 90. letech dovezl Jan Vaniha a byl potomkem řece Atleta. Holštínský hnědák, velmi mohutný holštínský hnědák, tehdy v 90. letech rovněž výrazně používám plemeni dvě. Majitelkou této klisny je paní Blanka Křenková. Co se týče jenom původu, dodám, že klisna Aprilcet je tedy produktem liniové plemenitby, neboť jak Aristo, tak Aldan náleží k jedné linii, založené fenomenálním anglonormanem hřebcem Almé. Control of the veils over you, blame it all.